Takže dobrý den. Moje jméno je Tomáš Hála. Jsem ze společnosti Acti24, kde mám na starost provoz a bezpečnost našich služeb. Budu vám povídat něco o Let's Encrypt certifikátech a o tom, co jsme vlastně u nás Acti24 dělali za poslední rok. Já bych to uvedl takovou anketou na začátek. Zeptal bych se, kdo z vás už někdy šifroval? Moc rukou jsem neviděl teda, tak to vypadá, že jste na tom podobně jako pan náměstek. Dobře. Chtěl jsem říct přesně před rokem, není to přesně před rokem, ale právě tady na tom místě jsem stál a nebylo to teda na konferenci IT15, ale bylo to o pár měsíců později na konferenci Linux Days, kdy jsem tady promítal tenhle ten slide a ukazoval jsem, že tohle se na nás chystá. A v té době jsem si žil v iluzi nebo prostě v přesvědčení, že to je natolik velká hloupost, že není možný, aby to bylo schváleno v té podobě, ve které to tady je napsané. Takže dneska tady stojím a je to realita. Cenzuru máme schválenou o tom, že to podepíše pan prezident, o tom já osobně jako nepochybuju. Takže mnohem zajímavější asi bude potom nějaký první soudní spory a o tom, jak se to bude vykládat a o tom, kdo bude teda říkat, kdo má vlastně blokovat a koho a jak a podobně. Takže uvidíme. My jsme se přidali k té iniciativě proti cenzuře. Hrozně moc chci ještě tady na tom místě poděkovat CZNIKu a dalším organizacím, jako je Spir a Seznam, který prostě věnovali spousta času a energie tomu, aby se snažili na poslední chvíli tohleto zvrátit a vysvětlit zákonodárcům, že to je hloupost a že v téhleté podobě je to nesmysl. A i když se to nepovedlo, tak si myslím, že jim za to patří velký dík. Tak, a teď k tomu, co jsem tady povídal loni. Loni, když jsem tady stál, tak jsem povídal o obecně o šifrování a o tom, že jaký je v tomhletom ohledu trend. A co jsme slibovali? Slibovali jsme, že zavedeme HTTPS by default na všech webech, na našem Linux hostingu. Že automatizujeme, že provoz SSL nebo TLS bude zcela zdarma, jako bezpříplatková záležitost, jako nový standard. Že automatizujeme nebo respektive uděláme samoobslužnou instalaci SSL certifikátů. Budeme podporovat SPDI a následně HTTP 2 protokol. Že SSL bude aktivní i na IPv6, což do té doby nebylo, protože se to řešilo vyhrazenými čtyřkovými adresami. A technicky, že to budeme řešit jako nějakou terminaci na reverzní proxy Nginx. Máte přehled, co z toho se podařilo splnit a kam jsme se dostali? HTTPS se jako by default samozřejmě máme. Instalace a provoz je taky zdarma. Samoobslužná instalace probíhá u nás v zákaznickém centru, takže se tam prostě vložíte certifikát a klíč, případně intermediate certifikát, pokud ho my sami nestáhneme, potvrdíte a certifikát je nainstalovaný. Podporu SPDI, tohle všechno jsme zprovoznili ještě v červenci minulého roku, čili zhruba měsíc, dva po téhle konferenci. V tu chvíli tam byla podpora SPDI a s podporou HTTP/2 jsme čekali na to, až to bude implementováno v těch webových serverech, které my provozujeme, zejména v tom Nginxu. Tam se to objevilo, jestli se nepletu, někdy ke konci září 2015, takže velice rychle jsme to adoptovali a dneska už teda SPDI neprovozujeme a přešli jsme kompletně na ten nový standard, na to HTTP/2. Podpora SSL na IPv6 je taky jasná, takže máme splněno z tohohle pohledu všechno, co jsme slíbili, tak většina byla hotová v létě a HTTP/2 na podzim. Tak, co jsme vlastně teda od té doby dělali až do dneška a proč vlastně Let's Encrypt certifikáty zavádíme dneska a ne třeba v prosinci nebo v lednu. První věc, která k tomu vedla, je toto. Nevím, jestli někdo z vás pozná, co na tom obrázku je. Ale jaký si, to je hrozně důležitý. To je Gouda.
A vám to nic neříká, ale pro mě je to slovo, který poslední půl rok jsem slyšel mnohokrát denně a kvůli tomu jsem mi trošku zošklivil ten sýr, protože jsme si takhle interně pomenovali projekt migrace zákazníků a služeb naší norské pobočky sem do České republiky. Kdy jak ty 24, my jsme byli zvyklí si hrát tady na českém písečku a trochu na Slovensku a vlastně ke konci minulého roku jsme byli postaveni před rozhodnutí, že se zavírá naše norská pobočka a velkou část jejich aktivita zákazníků přebíráme my a to tím způsobem, že skutečně technicky všechny ty služby, to znamená zejména domény, weby a e-maily, se budou technicky migrovat sem k nám do České republiky, do datového centra v Tauru. Měli jsme na to velmi jako šibeniční termín a v podstatě se dá říct, že poslední půl rok naše firma neřešila téměř nic jiného než tuhle tu migraci. Původně jsem i přemýšlel, že tady vlastně celou tu přednášku budu věnovat tomuhle tomu tématu, ale nakonec jsem to zavrhnul, protože není tam až to, co jsme si my zažili tam jakoby interně, nevím, jestli by to bylo zajímavý pro vás tady. Nicméně výsledkem je fakt, že vlastně dneska máme zmigrováno, vlastně ta hlavní část práce nám skončila a začínají nám další práce, zejména tím, že obsluhujeme nově trhy, jako je Německo, Británie, Holandsko, od toho Holandska taky je ta Gouda, a Španělsko. Tak vlastně i naše třeba zákaznické centrum je dneska přeloženo do všech těchto jazyků. Aby tomu nebylo málo, tak Španělům nestačí španělština, takže tam máme ještě katalánštinu. A ve všech těchto jazycích teď ty služby nabízíme pro všechny tyhle ty trhy a stejně tak pro... Takže jsme skončili s migracemi a začínají nám práce typu, že když si oni u nás nainstalují jedním kliknutím WordPress, tak se jim úplně nelíbí, že je v češtině, takže budeme muset s těma věcma pohnout. Dál od toho. Ještě, abyste věděli, jsme se neflákali, další věc, kterou jsme zaváděli, tak je nějaký e-mailový řešení, protože tyhle ty západní zákazníci byli zvyklí na hosted exchange a nebyli úplně připravení na to přejít prostě na e-map a jednoduchý webmail. A protože my už jsme sami o tom jakoby velkou dobu diskutovali a měli jsme jako v pokročilé fázi připraveno nasazení nového mailového řešení, tak se to narychlo nasadilo a dneska máme teda dvě mailové platformy, které jsou ale jakoby integrovaný do sebe, takže se dá poměrně jednoduše přecházet z té starší na tuto. A ta v sobě integruje i různý prostě synchronizace s telefonem, kalendáře a takovéhle věci, nějaký konference a podobně. Tak. Poslední, co jsme ještě dělali, kromě té Goudy a toho nového mailového řešení, je, že jsme implementovali nějakou anti-DOS ochranu, která je postavená na těchto dvou technologiích. A učím, že ta přednáška vlastně má být, že o Let's Encryptu, tak teď jsem, abych vás neunavil jakoby povídání, chtěl jsem jenom jakoby zrekapitulovat, čemu jsme se věnovali. Tak protože nám to teďko skončilo, tak jsme se začali věnovat už zase v úvozovkách nějaký jakoby normální práci a tomu, čemu jsme se věnovat chtěli. A samozřejmě první padla volba na Let's Encrypt. Protože jestliže jsem tady rekapituloval, co jsme tady minule slibovali, tak jsme zprovoznili to HTTPS pro všechny, ale lidem, kteří si nedodali vlastní certifikát, tak my jsme tam generovali self-signed certifikát, což samozřejmě je použitý pro jenom velmi, velmi omezenou a úzkou skupinu. A zbývalo tam dodat nějaký certifikát důvěryhodných. Protože jsme věděli, že tahle iniciativa se chystá, tak jsme na to byli připravení. A ve finále si myslím, že je i dobře, že jsme se nehnali zatím to dělat co nejrychleji, že je dobře, že to mezi tím ten Let's Encrypt trošku dozrál. Proběhly tam nějaké jakoby změny a dneska je to opravdu schopný produkčního nasazení. A teď jsme se zamýšleli, jakým způsobem to nasadit. Let's Encrypt znáte určitě, předpokládám, že ho nemusím představovat, že to je jako certifikační autorita automatizovaná, která sype důvěryhodný certifikáty po jednoduchém ověření. Ale je potřeba si říct, co je zatím. On je to produkt mě velkého společenství firm a je to vlastně výsledek jakýsi filozofie, která je společná a kterou všechny tyhle firmy brali jako důležitou a společnou. A to je filozofie, že je potřeba přejít na ten HTTPS protokol, že podobně jako maily už dneska nebudete provozovat nešifrovaně, tak ani prohlížet webové stránky po tom HTTP nešifrovaném protokolu, že není dobrý nápad.
a že je potřeba v nějakým relativně krátkém horizontu opravdu to, to šifrování rozšířit plošně. Takže s touhletou myšlenkou my jsme k tomu přistupovali a když zrekapituluji, proč vlastně ty společnosti k tomuhle tomu názoru dospěly, tak jsem si tady půjčil pár slajdů z loňských Linux Days, kde jsem o tom mluvil poměrně jakoby hodně komplexně, ale jeden z těch důvodů ilustruje tenhle ten slide, který utekl někde z prezentace hacknutýho hacking týmu, kdy oni popisovali, jakým způsobem napadají počítače svých obětí a jakým způsobem se do nich dostávají a kradou jim data. A ten princip byl strašně jednoduchý. Oni jim prostě ve chvíli, kdy ten člověk, ten jejich cíl, ten, na který se zaměřují, si prohlíží webovou stránku, jakoukoliv libovolnou webovou stránku, která ale běží po nešifrovaném HTTP, tak oni mu do toho spojení, do obsahu té stránky vloží nějaký malware, který exploituje nějakou chybu v prohlížeči, nejčastěji chybu ve flashi. Nedal jsem si teda tu práci, kolik chyb ve flashi se objevilo od minulého IT 15 až do dneška. Myslím si, že ruce by mi k tomu nestačily, k těm zero day chybám kritickým. Počítám, že ti z vás, kteří se v tom pohybují, tak flash mají dávno vypnutý na počítači. Takže to je jeden z důvodů. Nedělá to jenom jakoby hacking tým, nedělá to jenom nějaký útočící skupiny, ale vlastně dneska se stává normou a běžnou záležitostí, že vám někdo zasahuje do té komunikace, že když jste někde na letišti nebo v hotelu a prohlížíte si webové stránky, tak vám tam najednou nějaká třetí strana, aniž byste o tom věděli, aniž by to někdo chtěl, tak vám tam vkládá kód do těch stránek a v tom lepším případě vám tam jenom zobrazují nějakou další nevyžádanou reklamu, ale v tom horším případě oni můžou opravdu zasahovat do obsahu té stránky, do té komunikace, do toho zjišťovat, co tam děláte, nějakým způsobem se nás mají vlastně kompletní přístup k tomu, co vy provádíte na stránkách, které nejsou šifrované. Další důvod, který odkazuje už právě taky i na kauzu u nás a ministerstva financí, tohle je z loňského roku, kdy vlastně Wikipedie po tom, co přešla na HTTPS, tak se dostala do konfliktu s ruskými cenzory, protože asi není tajemstvím, že v Rusku to funguje už, tenhle ten přístup blokování. A samozřejmě jim to vadilo, protože když chtějí zablokovat jenom jednu konkrétní stránku na té Wikipedii a ne Wikipedii kompletně jako celou, jako takovou, tak při tom šifrování to není možný. Takže to je jeden z dalších důvodů. Navíc, když tam aktivovali takzvaný strict transport security, tak vlastně ani toho TTPS zpětně opustit nelze. Takže i kdyby se postavili cenzory na hlavu, tak prostě technicky už to není možný ten krok zpátky udělat, což je dobře. A poslední ještě ilustrace k tomu, proč vlastně to šifrování zavádět, je tady to zařízení. Znáte ho někdo, říká vám něco? Je to vlastně poslední model zařízení, kterému se říká Wi-Fi Pineapple. Tady tu hračku mám. Stojí to asi $100, takže není to nic nepřístupného, může si to pořídit celkem kdokoliv. A je to takový speciální Wi-Fi AP, to znamená nějaký přístupový bod Wi-Fi, který ale dělá to, že se snaží všechny zařízení, které jsou v jeho okolí, tak přimět k tomu, aby se přes něj připojili. Zajímavý, že k tomu není potřeba žádná akce ze strany toho klienta. Stačí, když vy se pohybujete v blízkosti toho zařízení, v kapse máte mobil, který má zapnutou Wi-Fi, nebo na stole notebook zapnutý, který má zapnutou Wi-Fi, tak ruku na srdce, kdo z vás se kdy připojil k nějaký Wi-Fi bez hesla nezabezpečený. Asi jakoby většina lidí, když je prostě někde a potřebuje se dostat k rychlejšímu internetu, jak se na ní připojí, když tam je k dispozici. A by default ty zařízení si to pamatujou. Si zapamatujou, že byli připojení k, já nevím, v nějaký internetový kavárně, k Wi-Fi prostě u soudku, nebo já nevím, a u soudku free Wi-Fi. A tahle ta krabička udělá to, že zachytává ty vaše zařízení, které nosíte po kapsách, tak dělají to, že neustále hledají, jestli v jejich okolí není nějaká dostupná Wi-Fi, kterou už znají a ke který by se připojili. A tohle zařízení dělá hrozně jednoduchou věc. Tyhle ty dotazy zachytává a když dostane dotaz,
není tady náhodou u soudku Wi-Fi, tak on řekne, jasně, to tady je a obratem ji vytvoří a to vaše zařízení se k ní připojí. Aniž byste na cokoliv mačkali, aniž byste o čemkoliv věděli, stačí být v blízkosti tohoto zařízení. Takže když to budu mít tamhle pod stolem zapojený, tak určitě slušný procento z vás bude připojený přes moji Wi-Fi, ani o tom nebudete vědět. A dá se tomu i pomáhat tím způsobem, že ti, kteří už jsou připojení k jiný Wi-Fi, tak jsou metody, jak jako přesvědčit to zařízení, aby tu Wi-Fi opustilo a zkusilo se navázat znovu a třeba se trefí do té, třeba se připojí k té vaší. A ve chvíli, kdy k tomu dojde, tak vy si říkáte, fajn, tak jste připojený na internet přes někoho jiného, ale ve chvíli, kdy jste připojený na internet přes někoho jiného, tak já můžu dělat přesně ty věci, o kterých jsem tady mluvil. Stačí, abyste vlezli na stránku, která je nešifrovaná přes klasický HTTP protokol a já vám do té stránky můžu vložit úplně cokoliv. A teď nemyslím jenom to, že vám tam pozměním obsah, ale že místo toho, abych vám tam psal, že když vlezete na iDnes, tak místo toho, že vám tam změním jméno prezidenta, ale spíš, že tam můžu vkládat kód, o kterém vy vůbec nebudete vědět a který vám může to vaše zařízení nakazit a dostat ho kompletně pod moji kontrolu. Můžu vám tam na něm pouštět zvuky, vyhledávat soubory, zachytávat hesla úplně k jiným webům, který s tím jakoby nesouvisejí, který už pak třeba šifrovaný jsou. Takže to jsou všechno důvody, proč ty společnosti založily tuhle Encrypt autoritu, protože chtěli, aby se stalo standardem ne komunikace přes HTTP, ale komunikace přes HTTPS a to se bez důvěryhodného certifikátu neobejde. Takže jak jsme tenhle Encrypt implementovali u nás? V souladu s touhletou filozofií jsme se rozhodli, že to nebude opt-in služba, kdy vy přijdete a těch pár zájemců, těch pár lidí, kteří o tom něco vědí a kteří chtějí vyzkoušet nějakou technickou novinku anebo chtějí ušetřit prostě pár stovek za certifikát, tak si to jim nastaví. Ale rozhodli jsme si, že to nasadíme plošně. Takže dneska, když si zřídíte u nás nový hosting, tak krátce poté, co ho zřídíte, tak se provede to ověření a nainstaluje se tam ten Let's Encrypt certifikát sám, aniž byste museli cokoliv vyžadovat. To je jedna důležitá věc. Postupně se tohle rozšiřujeme i zpětně, takže všechny weby, kde je vygenerovaný ten náš, ten self-signed certifikát, který jsme ale generovali my, tak zpětně u všech webů ho nahrazujeme pomocí toho Let's Encryptu. K dnešnímu dni už jsme jich vystavili kolem 5000 a bude to následovat do vyšších desítek tisíc podle nějakého odhadu. Tak. Že je to samozřejmě součástí té služby, je to zdarma automaticky. Generuje se to i včetně aliasů. Na našem hostingu máte možnosti ke každému webu zadat libovolný počet aliasů, takže teoreticky na jednom hostingu můžete provozovat několik nezávislých webů s jinýma jménama a ten certifikát by měl platit pro ně všechny. Vezmeme ten seznam těch aliasů a ten hlavní doménový názvy. Pro každý z nich zkontrolujeme, jestli je v DNSkách nasměrovaný k nám na ten hosting, tam, kde má být a ten seznam teda zredukujeme případně o názvy, které k nám neukazujou. Vyloučíme ještě takzvaný wildcard certifikát, jak je tam naznačeno ty hvězdičkový, protože Let's Encrypt autorita nevydává hvězdičkový certifikáty a ani se k tomu nechystají, pokud vím. Pouze nahrazujeme ty hvězdičkový, nahrazujeme tím www, protože se stane, že někdo má zřízený hosting vlastně na doméně bez www a k tomu má hvězdičkový alias, tak aby mu to fungovalo aspoň na té nejčastěji používané www subdoméně. A pošleme to k ověření, jestliže to ověření proběhne, tak certifikát nahradíme a je vyřešeno. Samozřejmostí je, že se musíme v tu chvíli o ty certifikáty starat. Když jsme dříve generovali self-sign, tak jsme tam vygenerovali self-sign, který má platnost 10 let, ale vlastně ta platnost ani není důležitá, protože tak jako tak vám to bude v prohlížeči hlásit, že ten certifikát je nevalidní. V tomhletom případě my musíme převzít tu zodpovědnost za to, že ty certifikáty budeme obnovovat a budeme to dělat pořád. Dokud si případně tam zákazník nenahraje nějaký svůj vlastní certifikát, protože pořád je důvod pro to, aby někdo používal certifikáty svoje, komerční, například chce extended validated certifikát, kde se neověřuje jenom doména, ale ověřuje se i ta organizace, ze kterou komunikujete.
Takže zůstává v platnosti i naše nabídka komerčních certifikátů, zůstává v platnosti to, že vy máte možnost si tam nahrát certifikát svůj vlastní a přepsat ho. Nicméně očekáváme samozřejmě pokles zájmu o ty komerční certifikáty, protože většině lidí bude stačit tady toto. Dodáváme to jako službu typu best effort, to znamená, že snažíme se my udělat maximum pro to, aby jsme vám ten certifikát dodali, ale nemůžeme vám to úplně garantovat. Ta implementace není nic zvlášť složitýho. Vlastně po zkoušení toho našeho Gouda projektu jsme se na to vrhli a implementovali to v poměrně krátké době. Skoro se dá říct, že největší čas jsme strávili s výběrem klienta, který bude s tou autoritou komunikovat. Protože ten oficiální klient od té autority je poměrně invazivní a náročný. Hledali a snaží se vám pokud možno i ten systém jakoby nakonfigurovat a my jsme chtěli něco, čemu dáme seznam domén, řekne mu ověř si je a se mi ulož certifikát, vlastně takhle co nejjednodušeji. Těch klientů, který vznikají jakoby komunitně, tak je dneska už obrovské množství, tak jsme mezi nimi lovili. Hráli jsme si dlouho s klientem, který se jmenuje Simple, ale zase se nám na něm nelíbila poměrně netriviální závislosti na nějakých pajtních knihovnách. A chtěli jsme tohleto nasazovat co na nejširší množství systémů, serverů, který třeba mají i různý verze. Takže našli jsme klient, který se jmenuje Acme.sh, který je kompletně implementovaný jenom v Shellu. Takže závislosti má prakticky nulový a funguje přesně tímhletím způsobem. Dáme mu seznam domén. Řekneme, teďko to můžeš ověřit a po ověření mi ulož ty certifikáty tady. My dáme tam, kam patří, reloadneme ten Nginx a je vyřešeno. Tak. Takže to je z mé strany skoro všechno. Kdo z vás už má nějaký Let's Encrypt certifikát? A předpokládám, že jste si ho generovali sami, tak teď doufám, že mezi vás přibudou mraky dalších, kteří ho mají, ale vlastně o tom ani nevědí. A poslední poznámka na závěr je, že pokud že v danou chvíli hledáme Java programátora, BSD administrátora, takže pokud byste chtěli u nás pracovat, tak je tady ta možnost a rádi vás uvítáme. Není to jednoduchý sehnat šikovného člověka a věřím, že ve vašich řadách by se mě určitě někdo najít mohl. Takže za mě všechno, děkuju moc a na dotazy jsem připraven. Tak, jestli nejsou dotazy na... Ano, Ondra Celetka. Já bych se chtěl zeptat, jestli jste při té implementaci získávání těch klientů, certifikátů, jestli jste narazili třeba na nějaký ten rate limiting, který ten encrypt má, a případně ještě, jestli nemáte náhodou třeba tak nějaké IDNkové domény, které stále neumí vydávat v Let's Encrypt, jak tohle to řešíte, když vám to selže na nějakém tom problému? Jo, na rate limiting jsme narazili, nicméně my sami ani nemáme jakoby zájem to tam hrnout jakoby v nějakém velkém množství najednou, takže my sami jsme si jakoby zavedli takovou kvotu, že tam posíláme, já nevím, třeba cca maximálně 100 domén denně z jednoho serveru, aby jsme to měli trošku víc rozloženo v čase i pokud ty obnovy, aby ty obnovy, protože když si teďko vystavím prostě 2000 certifikátů najednou, tak mi všechny vyexpirujou ve stejný čas a zase budu ve stejný čas jakoby obnovovat. Takže si to snažíme rozložit trošku víc čase, i kvůli nám, aby to nebylo takovýhle nárazový, to je jedna věc. A druhá otázka byla IDNka. IDNka, tam se právě musím odkazovat na to, že to je jeden z důvodů, proč říkáme, že to je best effort záležitost, že prostě my děláme všechno pro to, aby jsme ten certifikát získali, ale jestliže ta autorita nám ho prostě neumí dát, tak ho tam prostě nedáme a zůstává tam ten self-sign. A ve chvíli, kdy tohle to bude vyřešený v těch klientech, tak my samozřejmě se budeme snažit to tam co nejrychleji doimplementovat. Takže tak. Tak, díky. Díky, Tomáši.